Tak Jiří Veselý s Jiřím Lohečkou v prvním kole 4 hry na letošním Moneta Open porazili španělsko-argentinskou dvojici ve složení Granola z Molteny. Pánové, jak hodnotíte dnešní zápas? Jirko Veselý. Tak já si myslím, že odvod byl takový nervózní, že jsme se trochu sehrávali, nevěděli jsme, co jde od druhého čekat, samozřejmě. Já jsem byl v té dvojici neskušenější, ale myslím si, že Jirka dneska hlavně v prvním setu předváděl daleko lepší tenis než já. A potom myslím si, že od druhého setu, když jsme breaky zpátky, tak jsme začali oba hrát daleko líp, nebo hlavně já jsem začal hrát daleko líp. To si myslím, že byl ten klíč, protože Jirka hrál výborně celý zápas a já jsem bohužel byl takovej svázaný a nebyl jsem úplně schopný se do toho dostat, takže velké díky Jirkovi, že to takhle podržel a zvládnul a myslím si, že potom od půlky druhého setu jsme jasně dominovali a myslím, že to bylo vidět. Jirko? Tak musím říct, že škoda prvního setu, měli jsme plno šancí na returnu, tam prostě bohužel soupeři zahráli dobře, nebo my jsme udělali malou chybičku, ale důležitý, že jsme se z toho nenechali rozhodit a bojovali jsme i dál, zvládli jsme druhý set, kde jsme vlastně soupeře dobrým tenisem breakli a soupeř tady breakl v naší režii. Čím si to vysvětlujete, že to bylo tak jednoznačné? Tak těžko říct, musím říct, že oba dva jsme začali líp servírovat. Trošku nám pak i soupeři pomohli nějakým dribblíkem a musím říct, že jsme dobře zahráli v té dribblíku. Vy jste hrál krátce předtím i dvou hru, podepsalo se to na vašem výkonu, ne? Ne, vůbec. Nacoval jsem se samozřejmě, když jsem na tom dobře, už jsem říkal, ale šel jsem do toho pohledem. Jak se vám hrálo po boku zkušeného Jirky Veselého? Jo, tak výborně, samozřejmě. Když se oba dva můžeme opřít o servis, tak se myslím, že nám obou může hrát dobře a je to jenom motivace do budoucna. Jirko, vy jste zmínil, že jste byl zkušenější v té dvojici, hrál jste tam i nějakou roli mentora? Určitě ne. Myslím si, že Jirka je v velmi dobré formě, má za sebou super výsledky a myslím si, že není to o tom, abych někoho já mentoroval. On je dost zkušený na to a dost šikovný na to, takže myslím si, že, jak říkal Jirka, že dobře jsme podávali a potom od toho druhého setu jsme tak nějak našli takový rytmus, co kdo má hrát a já jsem začal dávat trošku víc míčů do kurzu, což bylo samozřejmě důležitý a myslím, že bylo vidět, že jsme byli daleko agresivnější než byli soupeři a tím servisem si myslím, že jsme strašně přehrávali. Tak díky moc.